Zdravím vás, milí čtvrťáci. Kdo chce, může si svou domácí výuku zpestřit podcastem, kterým se vám pokusím pomoci s vypracováním některých cvičení, případně s vysvětlením některé látky. Takže na konzultace za svou paní učitelkou třídní a za mnou už nebudete muset chodit kvůli vypracování celých cvičení, ale jenom proto, abyste si opravdu ujasnili věci, které vám nelezou do hlavy. Tím pádem se vás stihne vystřídat víc. Jako první pokus o tenhle typ podcastu jsem se rozhodla připravit pro vás práci se cvičením, které je založeno na doplňování vět z poslechu. Takže otevřete si prosím vás svůj pracovní sešit z angličtiny na straně 55, cvičení 5. Paráda. Máte to? Super. Tak. Cvičení 5. Třikrát vám toto cvičení přečtu, vy v něm podle poslechu doplníte chybějící slovíčka. Nepozastavujte si video, abyste stíhali. Pokuste se to zvládnout tak, jak mluvím přirozeně. Až dokončíte doplňování, vše si společně opravíme a přeložíme. Nebojte, k zastavování bude ještě dost příležitostí. Tak tedy začínáme, ano? It is 7 o'clock in the morning. Kim is in the kitchen. She is sitting at the table. She is eating bread and some jam. She likes strawberry jam. It is sweet. But she doesn't like grapefruit jam. It is bitter. She is drinking apple juice. She doesn't like orange juice. It is sour. Tak, přečtu to ještě jednou, trošku pomaleji. It is 7 o'clock in the morning. Kim is in the kitchen. She is sitting at the table. She is eating bread and some jam. She likes strawberry jam. It is sweet. But she doesn't like grapefruit jam. It is bitter. She is drinking apple juice. She doesn't like orange juice. It is sour. Tak a naposledy. Zkusím ještě pomaleji. It is 7 o'clock in the morning. Kim is in the kitchen. She is sitting at the table. She is eating bread and some jam. She likes strawberry jam. It is sweet. But she doesn't like grapefruit jam. It is bitter. She is drinking apple juice. She doesn't like orange juice. It is sour. Zvládli jste to? Paráda. A teď si celé cvičení společnými silami zkontrolujeme. Přečteme větu, zopakujeme konkrétní slovíčka, která jsme do ní doplnili, vyhláskujeme je, samozřejmě anglicky, že jo? A pak bude čas na to si video pozastavit. Zkuste si větu přeložit do češtiny. Nechte si přesně tolik času, kolik potřebujete. Pak video znovu spusťte a zkontrolujte si váš překlad. Můžeme začít? Tak jdeme na to. It is 7 o'clock in the morning. Doplnili jsme slovíčka. Seven, sedm a morning, ráno. Hláskuji slovo seven. S, I, V, E, N. Slovíčko morning. M, O, R, N, I, N, G. Teď si video pozastavte a nechte si tolik času, abyste zvládli v pohodě tu větu přeložit.
Až ji budete mít přeloženou do češtiny, tak si znovu video zapněte a poslechněte si, jak je správně překlad. Takže pozastavit teď. Takže máte překlad? Paráda. Můj překlad zní: je 7 hodin ráno. Jdeme na další větu. Kim is in the kitchen. Doplnili jsme slovíčko kitchen, kuchyně. Hláskuji. K-I-T-C-H-E-N. Všichni určitě víte, že v angličtině není ch. Jo, je jenom C a H. Tak, jak bude asi znít překlad? Pozastavte si video. Paráda. Kim je v kuchyni? Jdeme na další větu. She is sitting at the table. Doplnili jsme slůvko S, sitting, S, I, double T, I, N, G, sitting, sedět, sedí. Překlad zní: ona sedí u stolu. Další věta. She is eating bread and some jam. Doplnili jsme slůvka eating, eat, a jam, to je jam nebo marmeláda. Hláskuje slůvko eating. E, A, T, I, N, G. Hláskuje slůvko jam. J, A, M. Překlad. Ona jí chléb a nějaký džem nebo marmeládu. Další věta. She likes strawberry jam. It is sweet. Doplnili jsme slůvka strawberry, jahoda a sweet, sladký. Hláskuji slůvko strawberry. S, T, R, A, W, B, E, double R, Y. Teďka slůvko sweet. S, W, double E, T. Překlad. Ona má ráda jahodový džem nebo marmeládu. Je sladký. Další věta. But she doesn't like grapefruit jam. It is bitter. Slůvko doesn't je tvořeno z pomocného slovesa do. Patří to k třetí osobě jednotného čísla a je to v záporu. Takže to vyjadřuje nějaký zápor. A slůvko bitter znamená hořký. Hláskuji slůvko doesn't. D, O, E, S, N, apostrof, T. Slůvko bitter. B, I, double T, E, R. Překlad. Ale ona nemá ráda grapefruitový džem. Je hořký. Další věta. She is drinking apple juice. Doplnili jsme slůvko juice. Hláskuji. J, U, I, C, E. Překlad. Ona
pije jablečný džus. Další věta. She doesn't like orange juice. It is sour. Doplnili jsme slůvko sour. To znamená kyselý. Překlad. Hláskování. S-O-U-R. Teď překlad. Ona nemá ráda pomerančový džus, je kyselý. Tak to bychom měli celé cvičení. Zvládli jste to? Great! You are so amazing! Tak, další podcast ke cvičení z angličtiny, případně z dalších předmětů pro třeťáky, natočím podle toho, jaká bude zpětná vazba a jestli vůbec se na to někdo podívá. Ano? Zatím děkuji za spolupráci a naslyšenou. Uvidíme se, já nevím, buď při konzultacích, nebo jak bude příležitost. Jo? Tak, a učte se angličtinu. Tak, naschledanou.